Takže čaute lidi, já vás vítám do dalšího videa, tentokrát je to trošku speciální video, protože jak už tady můžete vidět, tak tady je beta 1.3, což vlastně je hodně stará verze, nějakých 13 let dozadu, tyjo, a vlastně my se půjdeme podívat na jeden specifický seed jménem pack.png, ta hora s tím vodopádem, určitě já vám to ukážu, tyjo. A určitě si vzpomenete, určitě jste to viděli hodně let třeba dozadu na resource pecích, myslím, jako to má nějakou profilovku. A já vám to jdu teď ukázat a pak si podíváme, jak si ten svět zahraju, tyjo. Tak já vám to teď jdu ukázat. Takže, tyjo, je to vlastně ten svět. Určitě si vzpomínáte tady to trasy, tady ten vodopád s tou horou, ale vlastně na co se půjdeme podívat, tak to nebude mít horu, já vám ukážu tohle, ta horu, vodopád to nebude mít a vlastně bude to vypadat takhle, protože když se na to podíváme jako v beta verzi a ne v alfa verzi, tak jsou nějaký jakoby trošku změny v terénu a vlastně ten vodopád tam není, ale jakoby to nám nevadí, prostě se chcem podívat na ten seed, tak jo, já vám teď ukážu ten seed. Tak, tyjo, už tady máme ten seed, vlastně to tady tyhle ty čísla to jsou, takhle to vlastně skopírujete, jo, já to kopírovat nebudu, já už to mám skopírovaný. A takže si na to můžete takhle jako podívat, můžete si to taky doma zkusit, je to hustý pocit, že prostě koukáte na to, na co jste koukali třeba před hodně lety, a takže vlastně jdem se na to podívat, ty. Tak jo, hele, myslím si, že už jsem to našel, podle mě je to na témhle ostrově, ale nejsem si vůbec jistý, nevím, jestli se nám to načte nebo ne, jo, počkat, podíváme se. Asi není ono, tak já jdu hledat. A jo, tady to je, už jsem to našel, tak počkat, pojďme se na to podívat. Jo, já jen tam doplavu. Teď za chvilku budeme, a je tady tohle, jo. Tohle je ono, to tady, jak jsme viděli na obrázku, jo. Tak, já jsem doplavu, je to pomalý, když se tady v téhle verzi ještě nedá plavat, ale to je jedno, to je můžu. Tak. Jo, nice. Takže, takhle se na to můžeme podívat. Je to ono, tyjo, je to docela nostalgie se na to podívat, že jsem vždycky, já nevím, vždycky byl nějaký resource packy, když jsem hrával Minecraft třeba 2017, vždycky jsem viděl tady ten obrázek, tak to tady po druhý životě vidím, že jo, a je to neskutečný, takže doufám, že se vám tohle video líbilo, nezapomeňte zanechat like, odběr, zvoneček a čus.